Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady po dlouhé době pokračování jordvických koní. No a ještě než nám přijde jaro, tak bych chtěla stihnout ještě dva koníky, kteří se hodí do zimy. No a jedním z nich je tady jordvický divoký koník, protože ty si naprosto zamilovala, kamarádka. Tak jsem si řekla, že ji na ně udělám videjko. No a v dnešním videjku zdravím Verču, zdravím Káju, zdravím Zdenču, zdravím Kristýnu a zdravím Niky. V dobách dávno minulých, ještě než na Jorvik vkročila lidská noha, vlastnil tuto zemi pravěký divoký kůň. Dařilo se jim v nespoutané divočině, napájení hojností pandorejské energie. Tento kůň je dnes známý jako jorvický divoký kůň. Na rozdíl od volně pobíhajících divokých koní, nebylo toto plemeno nikdy domestikováno a chováno lidmi. Jsou to divocí tvorové, ostražití před nebezpečím, připravení bránit své stádo před hrozbami. Přestože je jorvický divoký kůň bíložravec, je alfou divočiny. Pandorijská energie, která proudí jejich krví, způsobuje, že se k ním ostatní lesní zvířata chovají s úctou. Staří druidové psali, že na Jorviku neexistuje žádný tvor ani člověk tak statečný jako jorvický divoký kůň. Způsob socializace jorvických divokých koní se od většiny ostatních liší. Jako ostražití tvorové jsou velmi pozorní k auře člověka. Pokud budete mít to štěstí a zblížíte se s divokým jorvickým koněm, zjistíte, že jsou to společenští tvorové, kteří vzkvétají, když jsou obklopeni přáteli všech druhů a velikostí. Neobvykle hustá srst divokých jorviků je chrání před přírodními živly. Jejich srst na uších je nejen roztomilá, ale pomáhá jim slyšet na velkou vzdálenost a zesilují jemné zvuky lesa. Zatímco se jorvičtí divocí koně častěji objevují v přírodních barvách, jako je grošovaný palomino, modrý bělouš a hnědák, velmi vzácně mohou mít hřívu zářivě modrou nebo ohnivě oranžovou. Tyto nepřirozené barvy jsou důsledkem toho, že žijí v oblasti se zvýšenou magickou energií. Jorvického divokého koně člověk neskrotí. Tito koně si vybírají své jezdce. Když si s ním vytvoříte pouto, je to vzájemná výměna důvěry. Máte na to, abyste se spřátelili s jorvickým divokým koněm? Tento koník má ještě ale jednu takovou speciální verzi, a tou je Embermane. Embermane jsou potomky zvláštního stáda koní, kteří pocházejí z nejhustších částí jorvických lesů. Zde je půda vyprahlá a náchylná k požárům. Díky neustálé hrozbě požáru se tito koně přizpůsobili nebezpečnému prostředí, díky čemuž jsou ostražití a rychlí. Embermane mají ohnivou povahu, která se shoduje s jejich hřívou a proto je těžké se s nimi spřátelit.
Za jejich horoucím zevnějškem se však skrývá plachý a někdy úzkostlivý kůň, který si přeje najít bezpečí lidského společníka. Embermainova žíhaná srst je v ostrém kontrastu s neonově oranžovou hřívou, kterou mají. Je to důsledek toho, že žijí v oblasti se zvýšenou magickou energií. Jorvický divoký kůň má speciální animaci zvanou Laydown, kterou provedete mezerníkem. A speciální chod zvaný Mizire, který provedete tak, že v kroku podržíte shift a pobídnete koně jakoby do klusu. Jorvický divoký kůň je k dostání celkem v 9 zbarveních v Redwood Point od 9. levelu za 975 starcoinů. Embermane byla donedávna k dostání ve Fort Pintě, nyní už je pouze v aplikaci za stejnou cenu jako ostatní vildíci. Zajímavosti. Vildíci byli první koně ve hře, kteří měli speciální animaci i speciální chod. Byl to také první model koně, který měl jazyk a 3D zuby, které jdou vidět v animaci zívání. Jorvický divoký kůň má nejdelší ocasní kost ve hře, což dokazuje účes Chiro s ocasem jednorožce. Většina koňských ocasních kostí dosahuje zhruba ke kolení češce. Účes Chiro s ocasem jednorožce ukazuje, že ocasní kost vildíků je dvakrát tak dlouhá a dosahuje téměř ke koňské hlazení kosti. Původně se uvádělo, že varianta Embermane bude ve hře dostupná pouze do roku 2020. Embermane byl odebrán při přesunu koní z Fort Pinty do Moorlandu až při aktualizaci 6.3.2024. Nyní je dostupný pouze v aplikaci. Narozeninový Soulsteed byl kromě základního koně druhým koněm, kterého měli hráči možnost získat zdarma. Prvním byl severošvédský Runrunner. Jorvický divoký kůň má také 3 magické verze. Dvě z nich, ty halloweenské, už můžete z této série znát. Jeho poslední magickou verzi si představíme zanedlouho. Tak to by bylo z dnešního videjka všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo, že jste se dozvěděli zase něco nového. Já jsem vůbec o těchto konících nevěděla vůbec nic, protože
Je to fiktivní plemeno, které si vymyslel Star Stable a doteď vlastně jsem se o jeho popis nijak nezajímala, takže pro mě byla spousta věcí naprostou novinkou. Já moc krát děkuju Drayli za kontrolu překladu, protože moje angličtinové schopnosti by to přeložily naprosto šíleně. No a já se s váma dneska loučím, pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám více mých videí, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!